Komu z nás nepřijde v těchto letních dnech chuti kopeček osvěžující zmrzliny? Ti, kteří procházejí nebo projíždějí Olomouckou ulicí v Prostějově, se rádi zastaví ve zmrzlinovém domečku na ledové občerstvení. Těch kopečků tu Edita Hinštová prodá denně kolem 1518 druhů a k tomu ještě 40 kg autozmrzliny, která je zdejší prostějovskou specialitou. Oblíbili si ji hlavně motoristé při dlouhých cestách, vydrží totiž ve zmrzlém stavu přes 3 hodiny. Jen během naší návštěvy vystřídala meruňková pomerančovou a jahodová malinovou. Od 10 do 19 hodin, včetně sobot a nedělí, si ve stánku můžete vybrat najednou ze 6 druhů této osvěžující pochoutky.